Velmi zajímavě se v hokejovém turnaji představili Slováci. Po první třetině prohrával slovenský celek se Švédy 1-2. Hned v 11. sekundě druhé části hry však po Bačově přihrávce pohotově vyrovnal Šatan. A za 4 minuty Petr Šťastný příklepem překonal Algotssona ve švédské brance po třetí. Olympijská premiéra ještě v československém dresu v Lake Placid 1980 se pozdější legendě NHL nevyvedla. Jako kapitán samostatného slovenského týmu teď skládal úspěšný reparát. Atraktivní hra Šuplerova výběru si získala rychle divácké sympatie, ale ve třetí třetině nejprve Hansson na podruhé přece jen vyrovnal a potom znovu po jeho střele doklepl puk za Hartmanova záda Jönsson. Favorité znovu vedli a oslavu skákali náramnou. Poslední slovo měl ale celek, který si olympijskou účast musel vybojovat ve zvláštní kvalifikaci. Končekovi se podařilo znovu vyrovnat a utkání skončilo 4-4. Kolnik comes in and lets the shot go. Snow perhaps not really set on this one. Alfie Dano and Stasny. Stasny now going around, scores! That hit a defenseman, another one, they score! Throwing the puck around with ease. Svella takes a shot, oh, that's number three. Satin right in there. Pass, it's right in front, that's upstairs, Stasny was there. Boy, the two-on-one was blown by Palfi. The Italians had a chance to put the puck. Satin, Petrovicki, these guys can motor. Right out front, oh, Satin again. Again, no one picks him up. And that comes all the way back to the blue. Big shot by Kucela, tap over. Oh, Palfi made something out of nothing. That's number six, Mislot. And a lot of these youngsters are gunning for a position on it. Takes a shot, the goaltender goes down. Another one comes in with Palfi. Good setup by Dano. Stasny, again, some pretty stuff. This is good stuff. Satin was right there. That was pretty. 1-2-3, Petrovicki involved again. Svella, the big defenseman, starting it up. Únor 1994 vstoupil do historie slovenského hokeje. Naši východní sousedé po Švédech remizovali i se Spojenými státy. V duelu s Kanadou hned v druhé minutě inkasovali po snadném gólu Karíru. Závěr třetiny už ale ovládali Slováci. Perfektní pas Žigmunda Palfiho našel Daňa, ten odslonil obránce Majera a vyrovnal. Další tlak přinesl úspěch až po přestávce. Ve 24. minutě Švehla od modré zužitkoval přesilovou hru. 2-1 pro Slovensko. Veliká bitva v závěrečné třetině gradovala odvolání kanadského gólmana a powerplay kolébky hokeje 5-3. Jenže Johnson chyboval v rozehrávce, Petr Šťastný našel opět ideálně Daňa a ten spečetil památné vítězství nad Kanadou na 3-1. Výkony a herní pojetí slovenské reprezentace patřily mezi nejpříjemnější překvapení olympijského turnaje. Slováci nakonec dokonce svoji základní skupinu bez porážky vyhráli. Slováci začali proti Rusku ukázkovým backhandem svého kapitána Petra Šťastného. Po přesné přihrávce, kterou poslal Daňo. Utkání v Håkonhall se vyvíjelo velice podobně jako naše v Bjelviku. Vyrovnání Rusů bylo ovšem kuriózní. Při slovenské početní převaze ujeli Jevtuchin a Torgájev a do Hartmanovy branky puk nešťastně srazil Haščák.
19 sekund před koncem třetiny Slovensko znovu vedlo. To po Petrovického centru skóroval nejlepší střelec olympijského turnaje Miroslav Šatan. Soupeř odpověděl v poslední minutě druhé třetiny. Při přesilovce 5-3 brankou připsanou Nikolišinovi, ale poslední se při ní puku nešťastně dotkl obránce Sekeráš. Ve třetí části hry gól nepadl a také tady se prodlužoval. Do dobré pozice se dostal Petr Šťastný. Rusové mohli jen děkovat brankáři Zujevovi. V deváté minutě nastaveného času rozhodla tato akce. Nikolišin přesně našel Vinogradova a ten už před Harpanovou brankou neměl těžkosti. Vítěz B skupiny Slovensko semifinále také hrát nebude. Měření sil hokejistů České republiky a Slovenska šlo o páté místo v turnaji. Romana Turka v naší brance sice svým posledním devátým olympijským gólem rozesmutnil už ve třetí minutě kanonýr her Miroslav Šatan, ale proti nedávným spoluhráčům z reprezentace i protihráčům z ligy se naši prosadili čtyřmi útoky a klidnou kombinací. Janecký po elegantním průniku v desáté minutě vyrovnal. Slováci předtím v semifinále útěchy až v prodloužení porazili Německo 6-5, Hlinkův tým si poradil s Američany 5-3. Ve 12. minutě Horáková přihrávka poslala do nájezdu Tomáše Sršně. Takové blefáky Eduard Hartmann rád nemá. Kóre první třetiny uzavřel nešťastný slovenský obránce Marcinko, který poslal puk do vlastní branky rukou. Pro slovenský tým to byla první porážka v mezistátních zápasech v normálním čase pod kapitánskou taktovkou Petra Šťastného.